Můžeme, kváku? Mám tě, kamaráde. Je, ahoj. Právě připravujeme pódium pro naše taneční vystoupení. Ano, a učíme se tancovat už dlouho. Já se tak těším, Zaku. Vystoupení bude šupastické. Jejda, promiň mi to. S kvákem budeme tancovat úplně nakonec. Je čas na trénink. 5, 6, 7, 8. To nevadí, kamaráde. Zkusíme to znovu. Od začátku. A 5, 6, 7, 8. A jeje, takže budeš nakonec asi tancovat sám, co Zaku? Co? Tak to ne. Bez kváka poslední číslo dělat nemůžu. No ale kdo by pak to poslední číslo zatancoval? Zaku, náhodou jsem odborník na tanec a navrhuji, abyste si s kvákem vymysleli trochu jiný tanec. Trochu jiný tanec? Svět je plný různých tanečků. A nikdy nevíš, kde na nějaký narazíš. Jsou úplně všude. Skvělý nápad, Teřichu. Vydáme se hledat taneček, který se k nám hodí. Pojďte za mnou. Hodně štěstí. Podívejte, Forma. Možná tu najdeme tanec, který by se k vám hodil. Kváku? Záložka! Zatáhni kváku! Teřík měl pravdu. Všude se tancuje. Jíha! Co to zkusit s nimi? Co? Stačí jen hop a šup na druhou stranu. Jen hop a šup. Vidíš? A pak zase hop. Nic se nebojí. Nezapomeň, co říkal Teřich. Tanečky najdeme přece všude. Projdeme klidně celou knihu, jestli to bude třeba. Pojďte! Podívejte, co třeba na téhle stránce. No tak ne. Šupastické! Šmiklajs! To nevadí, kváku. Ještě je před námi hodně stránek. Určitě ten pravý taneček pro nás nakonec najdeme. No jasně, že určitě. Když bude potřeba, vyrazíme i do vesmíru. Šupa raket. A pošupajdíme. Hotovo. Rychlé šupa motory. 3, 2, od... Paráda. Jsme ve městě ve vesmíru. Jsem zvědavá, jak budou tancovat ve vesmíru. No takhle. To je jako z jiného světa. Tak co ten na taneček, kváku? Stačí se jen zavrtět a pak pěkně otočit. Zavrtět a
otočit. No skvěle, Kváku. Ne, ne, nechoď se tolik, už se točíš moc. No jo, tak ti nejdou otočky ani poskakování. No a co? Nevzdáme to, dokud nenajdeme taneček pro nás pro oba. Ještě nemůžeme letět domů, Kváku. Ale Kváku, nebudeme mít vystoupení do naší show. Tak dobře, když chceš tolik zpátky, tak poletíme. Zkusíme vymyslet konec představení bez nás. Jen zatím nevím jak. Co? Docházejí na šupa rakety! Došli konfety! Drž se mě, Kváku! Šupa rakety. Poškodili most. Až tam dojdou všichni ti pávové a ta věčnice a těž si sloni, tak... Všichni spadnou do vody. Musíme s tím něco udělat. Za mnou. Jdu na to. Krumplajs. Bude to ještě těžší, než jste si mysleli. Já si pořád dál. Co s tím budeme dělat, Záku? Myslím, že vím, jak ty tanečníky zachránit a vymyslet přitom náš vlastní tanec. Bude to chtít taneční kroky. Tak za mnou. Počkejte s ním, počkejte. A teď, a hop, a teď šup, a hop, a šup, a hop, a šup, i šup. Do strany, a opočit, a teď se zakroutit. Vidíte, zvládli jsme to. Rychle. Musíme tu cestu změnit. Raz, dva, tři. Papírové tvoření všechny zachrání. Zvládli jsme to. A našli jsme náš taneček. Přesně tenhle se hodí pro nás. A je tu naše velké finále. Duo Šuptastika. Můžeme? Já! Mám nápad. Co se spolu zakroutit? A pěkně kroutíme. Kvák má narozeniny. Ahoj. Chvíli jsem myslel, že jste Kvák. Neuhodnete, co se dneska děje. Kvák má narozeniny. A protože je to nejlepší kamarád, chci mu uspořádat tu nejlepší oslavu.
S Kirou tu pro něj vyrábíme moc pěkný dárek. Bude se mu moc líbit. Už jde, honem, celé to schovej. Ahoj, ty náš oslavenče. Máme tady pro tebe překvapení. Všechno nejlepší. Tak do toho, zkus si to. Ojej. Aspoň to pěkně žbluňklo. Silnější, než jsme si mysleli, kváku. To proto, že tak rychle roste. A když už takhle roste, můžeme ho vzít s sebou na větší vodní skluzavku. To myslíš vodní šrbapark? Přesně tak. Ano, tam jsem vždycky chtěla jít. Ano, vodní park pro velké děti. Ano. Jak se tam dostaneme, Zaku? Ukážu vám jak. Všichni se tam moc těšíme, kváku. Ale někteří potřebují nadnášet. Chce to další záložku. Moje závodní auto je rychlé, ale ani moc neplave. Ale kola přece plavou. Aha. Kiro, pomůžeš mi? Žádný problém, Zaku. Skvěle. Připraven na největší narozeninové dobrodružství, kváku? Tak jedeme. Jupi. Vzhůru do vodního šupaparku. Všichni hledejte vodní park. No. Záložka, tak zatáhneme kváku. Tohle není vodní park. To je vodní příšera. Ta příšera už nás určitě nedožene. Pozor, je skoro za námi. Uf. Ještě, že jsme z té stránky pryč. Přišeře ani vidu. Tak a můžeme pořádně oslavit tvoje narozeniny. Vodní park pro velké děti, kváku. To je skluzavka pro velké děti. Co? Ven.
Určitě nechtěla vypustit všechnu vodu z bazéna. Byla to jenom nehoda. Asi bych byl taky naštvaný. Kvák se moc těšil na oslavu narozenin ve vodním šupaparku pro velké děti. Tak snadno to nevzdáme. Pojďte za mnou. Pořád ještě můžeme tyhle kvákovy narozeniny pořádně oslavit. Jen by to chtělo naplnit vodní šupapark vodou. Ale nejdřív musíme dát něco místo špuntu. Co třeba tohle? Už chybí jen dlouhý řetěz. S tím ti pomůžu. Řetěz se svorek na papír. Tohle už nic nepřetrhne. Skvěle. Šupastik! Ale odkud teď vezmeme všechnu tu vodu, Zaku? To přece není žádný vodní park bez vody. Vodu? To je ono, potok. Už stačí jen dostat vodu z koryta potoka? Pěkně sem. A to je všechno. Pojďte se mnou. Tak jo. Papírové. Je moc těžký. No víte, ta příšera je pořádně veliká. A určitě bude i pěkně silná. Pardon, vodní příšero, pomůžeš nám posunout potok? To bude asi po jejich ano. Stačí udělat nové koryto. Papírové tvoření nás zachrání. Ano. Vodní šupapark je oficiálně opět otevřený a kváková oslava může začít. Je ti něco, kváku? Nevypadá tam nahoře spokojeně. Hele, dostal jsem nápad. Nasedat. Připraven, kváku? Raz, dva, říkám skvělá skluzavka. Teď se můžeme svést všichni. Všechno nejlepší, kváku. Jak rychle jsem jela dolů ze skluzavky? Já jela rychleji. A já pomalu. No jistě, ty jsi jel nejrychleji. A poslední překvapení. Velký dort pro oslavence.